Dobrý den, zdravím vás u dalšího hejnického magazínu. Jelikož jde o první letošní díl, věnovat se budeme plánovaným investicím. Čeká nás toho ale ještě mnohem víc, proto se dívejte až do konce. V roce 2024 počítají Hejnice s celkovými výdaji zhruba 140 milionů korun. Přibližně čtvrtinu z toho pak tvoří výdaje na investice. Největším letošním projektem bude revitalizace starého sídliště. Týká se to hlavně dopravní infrastruktury, to znamená, budou se rekonstruovat silnice, budou se rekonstruovat parkovací stání a vybudovat spousty nových. V tuto chvíli jsou tady desítky parkovacích stání, ale minimálně dalších 70 přibydou po této části té revitalizace. Kvůli finanční náročnosti je revitalizace rozdělena do 3 stavebních sezón. Kromě rekonstrukce silnic a parkovacích stání se Hejnice zaměří i na revitalizaci chodníků a výměnu veřejného osvětlení. Na závěr také obnoví zeleň. V tuhle chvíli ten projekt vlastně vzniká, to znamená, nedokážu vám říct, kolik stromů přesně půjde pryč a kolik se jich nahradí novou výsadbou. Bude to většinou tak, že se bude víc vysazovat, než se bude odstraňovat. Důležitý bude to, že to budou keřové porosty, včetně i záhonů, a budou to stromy, které sem patří do toho sídliště, to znamená, nejsně toto davové sázení opravdu všeho to, co najdeme. Celá revitalizace bude stát zhruba 40 milionů korun. Na první etapu půjdou asi 2/5 z toho. Druhým velkým investičním projektem letošního roku je rekonstrukce základní školy. Ten projekt se týká vzniku polytechnické učebny v tomto prostoru. Potom je to projekt konektivity celého areálu základní školy, tak aby ta síť tam byla všude a hlavně byla bezpečná. A velkým projektem je rekonstrukce toho sportovního hřiště s bývalým plastovým povrchem. Už 10 let je v havarijním stavu, takže vlastně uzavřené, no a těšíme se, až bude v provozu schopné. Polytechnická učebna vyroste na místě školní dílny. Svěráky a další nářadí tak nahradí moderní technika. Nová učebna, kde se budou učit informační technologie, bude vlastně vybavená věcmi a příslušenstvím, které nám ve škole chybí, což je vlastně zařízení pro robotiku a 3D virtuální realitu. Výstavba polytechnické učebny, rekonstrukce sportovního hřiště a projekt konektivity by měly dohromady stát asi 10 milionů korun. V tuhle chvíli probíhá výběrové řízení, to znamená, hledáme zhotovitele a realizace by měla probíhat v jarních měsících, měla by začínat někdy zhruba na přelomu dubna a května a jsou plánované 3 měsíce na všechny ty etapy dohromady. Stavební práce výuku nijak neomezí. V letošním rozpočtu město myslelo také na spolky a vypsalo pro ně dotační programy. V letošním roce jsme rozdělovali 1 milion korun. Rozdělení proběhlo tak, že 2 žadatelé dostali podporu na opravu a rekonstrukci majetku a 13 žadatelů požádalo o dotaci na provoz nebo na nějaké jednotlivé akce. Tam se rozdělilo 850 000 korun. Dotační programy Hejnice vypisují asi 20 let. O finanční podporu může každoročně žádat spolek nebo uskupení z oblasti kultury, sportu nebo školství, které ve městě působí alespoň 2 roky. Díky dotaci budou moci například hejničtí fotbalisté zrekonstruovat sociální zařízení. Mějte informace z dění ve městě jako první. Stačí se registrovat do systému Munipolis. Systém Munipolis slouží občanům k získávání informací o různých tématech, získávání krizových informací, získávání hejnického zpravodaje zdarma. Zprávy z Munipolisu můžete dostávat například prostřednictvím e-mailu nebo mobilní aplikace, která je ke stažení v Google Play i App Store. Kdo nemá přístup k internetu, může vyplnit své telefonní číslo do registračního letáku, který v uplynulých dnech dostali do schránek všichni obyvatelé Hejnic a Ferdinandova. Zprávy tak dostane v podobě SMS. Uživatel si může zvolit, který typ zpráv chce odebírat. Navíc je tu možné i hlasovat v participativním rozpočtu. V letošním roce jsme participativní rozpočet přejmenovali na hejnického nápadníka. Občané mohli podávat své návrhy do konce měsíce února a sešlo se nám celkem 5 návrhů. Občané mohou hlasovat o vítězných návrzích do 14. dubna, a to buď osobně na městském úřadě, anebo prostřednictvím systému Munipolis. V participativním rozpočtu mají Hejnice připraveno 200 000 korun. Ty pak budou rozděleny mezi vítězné návrhy.
Je čas se bavit, proto přijďte na aprílovou zábavu. Letos pořádáme aprílovou zábavu na téma setkání národů. Uvidíme, jaké kostýmy si návštěvníci připraví. Akce se koná 6. dubna ve 20 hodin v sále České besedy v Raspenavě a zajišťujeme i dopravou autobusy tam i zpět do Hejnic. Převlek mít nemusíte, pokud se ale přece jenom oblečete za indiána, egyptského faraona nebo třeba eskimáka, bude větší legrace. Pomalu si chystejte kostým. Aprílová zábava je už za 3 týdny. V dnešním magazínu toho pro vás více nemáme. Těšit se budeme opět v červnu. Naschledanou.